Sportovní elita našeho regionu, a to doslova, se sešla v pondělí 5. března ve zdejším společenském sále. Opět po roce se tady totiž konala slavnost spojená s vyhodnocením nejúspěšnějších sportovců Tachovska za rok 2011. Kritéria pro jejich výběr zůstala stejná jako v minulosti. Hodnotí se úspěchy dosažené v určitých kategoriích, to znamená přeborníci okresu, kraje, eventuálně výsledky v rámci republiky. Návrhy na ocenění dávají přímo tělovýchovné jednoty či kluby, užší výběr pak provádí okresní svazy jednotlivých sportovních odvětví. Konečné slovo má ale výkonný výbor pořádajícího sportovního sdružení Tachovská. A ten provede výběr, protože vždy je víc uchazečů, než je možno ocenit. Stejně jako v předchozích letech, i tentokrát bylo rozdáno na 40 ocenění, a to v kategoriích jednotlivci a kolektivy mládeže, dospělých a trenéři. Zajímalo nás, zda se dá nějaký loňský sportovní úspěch vyzdvihnout. Dělám to nerad, protože někteří to budou brát, že je nedocením, ale máme výborné plavce, v Tachově máme výborné atlety. Ve Stříbře dlouhodobě máme vynikající stolní tenisty v boru a ty dosahují úspěchů na úrovni lig. Obdobné slavnosti se v tomto období konají po celé republice. Jejich smyslem je nejen propagovat sport jako takový. Propaguje ty dobré vlastnosti, které mají děti a mládež. A je to zvlášť u mládeže takové vyvrcholení prvního toho tréninkového cyklu žákovského věku. Právě v kategoriích mládeže bylo při gala večeru cen rozdáno úplně nejvíc. Zmiňme například basketbalové minižáky Tachovského Slavoje či děvčata z oddílu Fit NK Aerobic Tachov. Tak dneska už si jdeme pro třetí ocenění a já si jdu poprvé jako pro ocenění trenér. No, je to bezvadný, že jsme to zase takhle dokázali, že jsme byli na republice druzí a že prostě to pro nás bylo dobrý. Tak každopádně je to motivace nejenom pro mě, ale i pro ostatní lidi nebo sportovce. Zatímco tito mladí sportovci už doma podobné ocenění mají, řada z nich se na seznamu letos objevila poprvé, například starší žáci FK Tachov. Vyhráli jsme vlastně krajskou soutěž, skončili jsme první. Bez porážky. Velkou premiéru, co by jedni z oceněných měli také mladší žáci zdejšího hokejového klubu. Jsem ráda, že jsme konečně vyhráli také nějaké ocenění, protože samozřejmě plně trénujeme a teď se zúročilo to, co do toho dáváme, takže jsme nadšený. Jo, paráda. Jsem rád, že jsme tady. Mezi nejúspěšnějšími sportovci se letos objevili také místní florbalisté. Ti před rokem získali cenu za postup do třetí ligy. Letos jsme tu, že jsme postoupili do druhé ligy, kde teď se snažíme udržet a bojovat dál, získat nějaký body. Tady ta akce loni byla výborná a jsme rádi, že jsme také vyhlášení, že si to vůbec někdo všimne. Velká gratulace patří samozřejmě všem oceněným. Velkým přáním Josefa Hellera je, aby úspěšných sportovců na Tachovsku neustále přibývalo. I když není příjemné vybírat z velkého množství, ale čím víc jim bude, tím na druhou stranu budeme mít větší radost, že výkonných sportovců přibývá.